Hey guys, já vás vítám u dnešního vlogu. Vůbec si nevšimujete toho, jak vypadám. Já potřebuji jenom tohle poslední záběr, který potřebuji do toho videa přidat a pak už vám ho jenom vydám. Dneska je 24. října a 28. je pátek, takže sledujte teďka můj Instagram, protože se tam za chvíli budou dít takové zajímavé věci, něco vám tam oznámím, takže se na to strašně těším. Udělám nějaký stream ještě v průběhu týdne. Ale strašně se na to těším a mám z toho strašnou radost a je to zase další věc, která mě někam posune a která mě tak jako s váma zblíží, takže strašně se na to těším a užijte si vlog. Plus 5 let podmínky. Prostě proč tak málo? Ještě k tomu mu dovolili pozici, takže on v tom vězení jakoby nebyl furt. A ještě se někdy říká, že ho propustil mnohem. A asi mu úplně nevadí, že teďka se ty oběti, jak to teda vlastně bylo skoro celou dobu, budou furt jakože zhoršovat a zhoršovat. Chtěl nějaké chemikály, všechny přijel na šedo. Mně se strašně často stává, že vždycky, ať už je to jakýkoliv produkt, dám si třeba sérum a pak ten krém na obličej a je to možná tím, že to třeba vždycky, když si dám to sérum nebo jakýkoliv produkt, tak byste měli mezi tím dávat pauzu třeba 5 minut, takže dáš si sérum, počkáš třeba 5 minut, ať to pořádně zaschne a pak si dát nějaký krém. Nevím, jestli je to třeba tím, že to je SPF-ko, ale stává se mi, že se mi to jako drolí. Nevím, jestli se drolí ten krém, já teď nevím, jestli to jako nějak uvidíte, ale tady jdou prostě vidět takový jako malinka, taky jako, nevím, no to není vidět, ale taky drobečky, že se to takhle jako drolí z té kůže. A pak to vypadá, já vám to ukážu nějak zblízka. No, tady jste jako... Tady jste taky drolky, já nevím, jak to mám říct, ale prostě, že se takhle jako oddrolí ten krém podle mě, nebo nevím, co to je. A to je prostě hrozně nepříjemný. A koukám se tady na Tadeáše. Asi si říkáte, WTF, co to je jako za video, nebo co se dneska bude dít. Sama nevím, prostě jsem chtěla udělat nějaký daily vlog, protože dneska se jdu nechat sundat řasy, jedu za Tádou, nebyla jsem ve škole už asi od středy, protože mi bylo strašně blbě a měla jsem sračku. Střevní virózu. A bylo mi fakt špatně. Takže asi si říkáte, WTF, to je jaký vloguje, co se děje, pane bože. Točím prostě jako random vlog, protože dneska jsou tí, nebo ne, nevím, jestli dneska děje úplně zajímavý věci, ale protože jsem vám chtěla udělat vlog, měla jsem na to náladu. Teďka se připravuju, je 11.15, mě asi ve 12.40 jede bus, jedu k Tádovi do Prahy a pak si jdu nechat sundat řasy, takže vám můžu ukázat to studio, kam si chodím dělat řasy. A pak jdu večer na takovou večeři, takový meeting, takže se mega těším a rovnou vám ukážu nějaký outfit, co si budu dělat. A taky mi přišel jeden balíček, protože, nebo jako od Vandy Jandy, není to nic z její kolekce, ale ona dělala na svém Instagramu takový jako bazárek a prodávala tam vlastně jako věci, které už třeba nenosí, nebo je má úplně nový a leží jí prostě ve skříni, tak jsem si tam od ní koupila jedny boty a jsou strašně pěkný, takže se těším, až se je vyzkouším. A teďka se ještě půjdu nějak vypít čaj, sníst si nějaký jídlo a budu si koukat tady jako a pak vám ukážu, co si balím sebou k Tádovi. Já jsem si teďka ještě namalovala takové rychle obočí, ale jo, použila jsem ještě tak tuhle tu fixku od NYX. Tuhle tu Lift and Snatch. A je to prostě Brow Tint Pen. Je taková jako linka a s tím se takhle vždycky dokreslou ty chloupka, vypadá to fakt pěkně. Ještě napadla mě jedna věc, to budu dělat, budu vám takhle vypovídat, vyprávět, když si budu trošku dělat make-up. A nechci si dělat nějaký extrémně full face make-up, protože večeru na tu večeři, tak si pak jako ten make-up udělám stejně znova, ale chci si udělat jenom nějaký lehkej. A je 11.41, musím trošku pohnout. Je 14. října a to za chvilku už se rozvíte, proč jsem to řekla. Strašně moc lidí se mě ptalo, jestli nevím o nějaký třeba halloweenský akci, která se bude konat třeba v Praze, na jiný města jste se mě neptali, protože do Brna asi jako na Halloween party nepojedu. Ale ptali jste se mě na nějaký akce, jestli o nějakých nevím. A jestli třeba jdu do fashionu na Halloween akci a já jakože ne, fakt ne. Tam už mě nikdo nikdy nedostane. A
28. bude halloweenská party od Hey FOMO. Miluju Hey FOMO, strašně se na to těším. Miluju tyhle ty prostě jako kostýmy a prostě miluju Halloween. A ne, že bych to teda jako slavila, že bych se tady dala po baráku švé dýně, to dělá máma. Ale spíš prostě miluju, když jdu nějakou halloweenskou party a teď prostě dáš do toho ten effort. Teď si nakoupíš ty paruky a já nevím, jaký jako kostýmy a prostě vypadáš úplně skvěle. Nevyprdneš se na to a nejdeš tam v nějakém extrémně basic kostýmu jako nějaký anděl nebo něco takového. Jako ty kostýmy jsou fajn, ale už je to takový jako hrozně basic. Takže tam letos, no já jsem tam letos poprvé na té Hey FOMO, je to myslím, že druhý rok. Ten první rok to bylo jenom pro influencery a letos je to i pro lidi, co jako influenceři nejsou, že tam prostě jako se normálně můžeš koupit vstupenku na go-outu, takže se mega těším, bude to úplně skvělý, jdu tam stádou. A já jsem jim, oni mi teda poslali pozvánku, že jako jestli bych nechtěla přijít a já, že určitě jako hrozně ráda dorazím a jestli jako můžu dojít stádou. A oni mi na to jakoby neodpověděli, takže já nevím jako, jestli tam s ním můžu přijít, ale prostě tam s ním polapnu a když tak za ně zaplatím ten vstup, nebo já nevím, uvidím. A právě jsem jako přemýšlela, co za kostým bychom si jako mohli vzít. Teď přemýšlím, jestli vám to ještě řeknu, nebo si to ještě nechám pro sebe a pak to bude tak jako překvápko, ale přemýšlela jsem nad nějakým prostě jako halloweenským kaplem, nějaký prostě kostým pro páry a nechtěla jsem dělat nějaký jako sestřička a nějaký prostě, já říct zákazník, ty vole, nějaká sestřička a nějaký pacient nebo takovýhle věci, to jako úplně ne. Když tak je to od 15 ten vstup a nejdřív jsem přemýšlela, že bychom mohli třeba za Batmana a Catwoman, ale zase prostě když jsme se o tom bavili s Tárou, tak pak jako Tára říkal, hele, je to jako super, zní to fajn, ale víš co, budeš si kupovat prostě zbytečně nějaký věci k tomu, nějaký ty masky, když to prostě pak už jako nevyužiješ. Takže pojďme udělat nějaký třeba jako kostým, kde si nakoupíš nějaký jako normální věci, které pak budeš třeba moct i nosit. Takže jsem si říkala, jo, to je fajn nápad. Takže no, já vám asi ještě nebudu říkat, za co půjdem, protože se chci nechat jako překvápko, ale půjdeme prostě jako za pár. A jediný, co můžu poradit, tak je to takové jako. Je to od Tima Bartna, z nějaký té pohádky, takže nebo z nějakého toho filmu, tak můžete tipovat v komentářích. Strašně se na to těším, budu vlastně kupovat zítra i nějaký barvy na obličej a nějaký ještě věci na ten kostým. Mám na to asi 14 dní, to je jedno, ale prostě už to chci mít teďka všechno doma, takže jsem zvědavá. A vůbec jsem se ani za ty 3 minuty nebo 4, co nahrávám, neudělala ani trošku toho make-upu. Ty jsem se vykašla, žádný make-up si dělat nebudu. Tak, já už mám zbaleno, ještě si nabíjím sluchátka a pak si budeme ukázat outfit of the day, co si dneska beru na sebe. Jenom jsem vám tady chtěla ještě doporučit nějaký věci. Na pocení je skvělý tenhle ten Eucerin. Já mám docela s pocením problémy, protože se úplně mi přijde ne jako nadměrně potím, ale potím se fakt jako hrozně rychle a i když je prostě léto, i když je zima, tak se prostě potím furt. Takže tohle je úplně skvělý, seženete to v lékárně a my jsme kupovali s mamkou asi 3, protože když jsme si koupili 2, tak ten jako třetí byl zdarma, jako 2+1 a je to prostě takový sprejk. Když se vysprchuješ, tak umyješ se, normálně se vysprchuješ, nebo se vykoupeš, to je úplně jedno, a pak se jenom usušíš a tohle z toho si nastříkáš na podpaží, takhle jedno a druhý a děláš to takhle třeba 3 dny a pak si dáš zase pauzu a fakt to funguje, nepotím se tolik, samozřejmě, že se někdy spotím, když mi fakt vedro, ale tohle mi fakt hodně pomáhá a nepotím se už tolik, takže tohle z toho fakt doporučuju. Samozřejmě potit, pocení je zdravý, není to nic jako, co bys jako, bez čeho bys jako nevydržá žít, nebo jako, nevím, jak to úplně popsat, tohle bylo debilní, sorry, ale není to jako nic špatného, každý se potíme a nemělo by se to nějak úplně omezovat, protože to taky není zdravý, ale tohle to je úplně v pohodě. A pak jsem ještě chtěla doporučit tuhle tu vňavku, kterou jsem si kupovala v Milánu a je to tahle od Giorgio Armani, jmenuje se My Way. Je tahle malinkatá, má asi 30 ml nebo kolik, teď nevím kolik má, ale je úplně skvělá a strašně nádherně voní. Je úplně taková sladká, ale takový jako mix sladký a pánský vůně, takže miluju. Ještě pak si doporučit tohle sérum, to jsem kupovala v Sephoře, je to od Inky List, nevím, něco takového asi, a je to tohle z toho Hyaluronic Acid Serum a stojí to asi 150 Kč, je to takováhle malinká lahvička a je to úplně skvělý, je to fakt skvělý sérum a docela mi i pomáhá jakoby s pupínkama, že tam pak nemám takový červený fleky. A ještě je moc fajn tohle z toho Morning Cappuccino, tohle z toho jakoby krém na obličej,
od Fluff. Je to hrozně super značka. Mám od nich ještě, kupila jsem to v Rossmanu a mám od nich ještě tohle ten face toner. Je to fakt super. Strašně krásně voní. Tohle to má v sobě nějakou tygří trávu nebo něco takového. Ne, tygří mlíko, pardon. Tygří tráva, s tygřím mlékem a je to fakt strašně skvělý a nádherně potom voní fakt jako obličej. Takže právě máme 11.53 a to je úplně skvělý čas na fitček. Nevím, že já se budu se trošku nastavit. Jo, sorry. Takže, no teď uvidíte úplný hovno. Asi takhle? Asi takhle. Takže, jako tričko si vezmu tohle z toho, já jsem byla na Kendrickovi. Kendrick Lamar prostě rapper. Miluju, byl to skvělý, ten koncert byl úžasný, bylo to skvělý. A vedle nás seděla nějaká moje faninka, bylo to hrozně dostaný, bylo to strašně pěkný. A je to z The Big Steppers Tour 2022. Je to úplně nádherný tričko. A je tam napsaný Are you happy for me? Nebo Are you happy for me? Jo, Are you happy for me? A je to strašně pěkný tričko, koupila jsem si ho na tom koncertě v O2 Areně, bylo to úplně skvělý. Takže je tohle to tričko. A pak... I'm sorry, ale... Já jsem si jela mikiny tak šťastná. To je můj první nějaký jako designer kousek a koupila jsem si, když jsem přijela z Milána, tak jsem šla po pařížské a koupila jsem si tam mikinu Balenciaga. Mám z ní extrémní radost, je nádherná a jsem strašně ráda, že jsem si ji prostě koupila a je úplně skvělá, takže love it. Tam jsou ty karga, ty jsou úplně skvělý, já jsem strašně, nebo karga, já jsem hrozně chtěla někde sehnat takový ty jako volný šustáky, takový ty jako parachute pants a všude stály třeba jako 1500 a jsem si říkala sorry, ale za kalhoty ty vole fakt ne. A tyhle jsou ze Stradivariusu a mám je ve velikosti XS a jsou to takovýhle kalhoty, jsou fakt super. Tady v pase mají takovou tu gumku na stahování a to stejný pak dole na těch koncích jako těch nohavic a jsou fakt skvělý, nosím je pořád, takže miluju. Určitě si koupím, asi si podle mě mohla... Určitě si koupím i další další kus. Tak budu si vybrat tuhle. North Face. Strašně dlouho jsem chtěla North Face bundu a sehnala jsem ji v Itálii asi za 5000, tady stojí asi 7, ale není to taková ta klasická úplně jako puff North Face bunda, že tahle je trošku jakoby jiná, ale líbí se mi na mě asi víc než taková ta klasická úplně nafouklá, protože v tom vypadám jak nějaký kredlík. Tak, tričko a kalhoty už mám na sobě, on je to takový hodně jakoby oversize outfit, tady mám takový ten piercing, to je strašně hezký, tak vypadají ty kalhoty, takže to je celý outfit. A přemýšlím, jestli mi v té bundě nebude zima, teda, úplně jak šepalek Adele, pardon, já jsem úplně hloupá, pardon, já jsem si to spletla, sorry. Jestli mi v tom nebude vedro, protože dneska má být asi 17 stupňů, ale pak zase zítra jdu ráno asi na tádu v zápas a tam mi bude zima jako kráva. Ale nechce se mi ta bunda táhnout sebou. Už jsem ready, vzala jsem si ještě, vypadám jak nějaký kluk. Vzala jsem si ještě šlotovku a sluchátka takhle na to. A už jdu, mám takovýhle ještě bodky. Už jsou strašně nechutný, jsou strašně už jako zničený. Takže si chci koupit nový a úplně stejný, ale nevím kde se ženu. Hey guys, zdravím z tramvaje, jenom jsem vám chtěla natočit vlastně tu cestu, která mi trvá, než dojedu do toho studia, do toho Lash studia, jenom takhle dojedu na Karlovo náměstí a pak jdu takhle pěšky, kousíček za roh, když tak vám tady dám přesnou adresu. Na Instagramu se jmenuje Velvet Volume Lashes, není to na spolupráci, jenom jsem s ní strašně spokojená a za sundání jsem platila 100 a za novej celý set jsem platila 900. Tady vám ještě napíšu, co vždycky říkám, že chci udělat řasy. Takže tak, a je to úplně divný bez těch řas. Ale dobrý. Pak jsem si sjela pro suši a závitky do Loving Hut na Národní v Kvadriu, je to mega dobrý. A pak jsem byla na té večeři, to bylo taky super. A pak jsme byli s tátou se podívat na zápase a pak jsme měli date. Komu si na to video? Dámy a pánové, já tady edituju to video a už teď dopředu vám říkám, že you're not ready for tyhle ty záběry z té nový kamery. To je tak krásný, to je tak hezký, úplně clean, no koukejte se. Hey guys!
Omlouvám, už mám tu novou kameru, učím se s ní, takže se omlouvám, když ty záběry budou jako trošku, ještě jako to nebude úplně ono. A samozřejmě světlo, všechno, ale už jsem takhle jako s ní prostě chtěla začít natáčet. Mám tady takhle, když se koukám jako sem a nekoukám takhle přímo na vás, tak to je to, že já vám to ukážu jako takhle na zrcadle. Ta kamera má prostě takhle jako výklopný displej, ono je to strašně špinavé, co zrcadlo, ale já se tady prostě jako vidím. Takže proto koukám pořád sem, protože si na to jako zatím nemůžu ještě pořádně zvyknout. Ale pojďme udělat haul. To je bomba. Já přemýšlím, aby to bylo jako dobrý se zvukem a zároveň jako obraz, takže to asi nechám takhle. A mám tady hrozně moc věcí, co jsem jako pokoupila, jako nějakou jako kosmetiku, spíš takový jako lip gloss. Jo, včera se mi ulomil nehet. A já potřebuji mít všechny nehty. Nemůžu vám zatím říct proč, ale prostě potřebuji mít nehty všechny, protože budu mít takový focení. Ale jako naštěstí mám ten úlomek toho nehtu a koupila jsem se včera vteřiněk, takže to prostě jako přilepím na to focení, ale jako ty vole. Nejdřív začneme asi taškou z Notina. Chci to udělat jako rychlý, protože když jsem to točila poprvé, tak prostě to bylo strašně dlouhý a jako zbytečně jsem tam moc obkecávala. Takže koupila jsem si tyhle ty dva Dior Lip Glossy, jsou strašně krásný. První je tenhle ten Lip Glow Oil. Je to Color Reviewer Cherry Oil a je strašně pěkný. Pro mě ho jako znáte třeba z TikToku nebo takhle. Je fakt úplně nádherný, ten aplikátor je moc pěkný. A pak jsem si koupila ještě tenhle ten, vám to nějak jako ukážu, jak to vidíte. Tenhle ten takhle Dior. A tenhle ten je úplně nádherný, protože má takovýhle jako třpitečky v sobě a to je strašně hezký. A platila jsem za ně za oba asi 1800, je to strašně, já vím, ale prostě je důležité si dělat radost, asi tak. Včera jsem si koupila setting powder, nebo takový jako, jmenuje se to Instant Retouche Setting Powder a je to od Fenty Beauty. Stál mě asi, myslím, že asi 890, jako je to fakt strašný, ale věřím tomu, je to Fenty, takže tak. Je to v odstínu 02 Butter. Akorát mě na té kameře trošku sere, jak se to strašně dlouho jakoby zaostřuje a musíš na to pořád klikat. Ale nevadí, to nějak jako si časem zvyknu nebo na to nějak jako přijdu, co a jak. Je úplně nádherný, vypadá takhle. Tady máte takhle záběr na natáčení. Je úplně krásný, takže se na něj těším. Pak jsem ještě k těm Dior leskům dostala nějaký jako vzorečky takhle. Tady takhle na vyzkoušení make-up. A pak jsem tam ještě měla vzoreček nějaký voňavky od Kelvina a je to nějaká woman. Takže tak. To máme teda Notino. Potom tady mám Tiger. Ten, nevím, proč mají vánoční tašky pořád. Tu vánoční tašku mají jako celý rok. Nevím, jestli je to asi kvůli tomu, že třeba vyrobili moc kusů, tak aby se to jako zbytečně nevyhodilo. Šetříme životní prostředí, tak asi proto. Pak jsem byla v... Jo, počkejte, já vám ukážu ty věci z Tiger. Tohle? Very cute, very nice. A potom ještě tohle. Nevím, proč jsem se to koupila, ale prostě jsem to chtěla. Takže tak. Příští týden v pátek je Hey FOMO Halloween party a my tam jdeme s Tádou. Už mám vymyšlený kostým, pojeme v tomhle. Je to od Timo Bartna a je to takový ten Victor s tou Emily Corps. Strašně se na to těším. Už mám jako nakoupený všechno. Dneska se jdu ještě vyzvednout paruku, takže bude to úplně skvělý. První věc, mám tady teda tenhle ten L'Oreal Paris spray na odrosty. Je to černý a s tím nastříkám tárvy vlasy. Takže tak. Byla jsem v Ptákovinách. Má to asi, nevím kolik poboček jako v Praze, já jsem byla všech v Praze a byla jsem asi ve třech, byla jsem na Staroměstský, potom na Bílý Labuti a ještě jsem byla na IPáku prostě, takže tak. Nejdřív jsem si koupila tyhle ty silonky, takhle jako kostry a stály mě 239 korun, docela masný. Teď přemýšlím, jestli já vůbec jako budu potřebovat, protože ty šaty jsou moc dlouhý, takže to jsem moc nemyslela. Koupila jsem si tam tuhle jakoby kytici, kterou pak budu držet v ruce, protože to je jakoby manželský pár. Takže takovou kytku černou, ta mě stála asi
100 korun, něco takového. Potom jsem si teda ještě koupila tohle, to mám z Tigeru, to je taková jakoby čelenka s těhle s těma kytkama. Jsem přemýšlela, jak to udělám, jestli nakoupím třeba ještě jednu tuhle z toho jakoby kytici a pak si to dám na nějakou čelenku, ale to je prostě moc práce a tohle to stalo 100, takže tam mám u toho i závoj. Objednala jsem si z Vinteru i závoj, doufám, že mi ho ta paní stihne poslat, ale jakoby ono by to mělo být přes obličej a to docela nevychytali, takže nevím co. Tak jsem si koupila ještě, jak budu mít tu parku, tak jsem si koupila tuhle tu klasickou, jakoby, jak se to jmenuje, prostě wig cap, nevím, jak se to řekne česky teď, prostě jako na tu parku, nevím, tu čepičku. A pak jsem si koupila barvy na obličej a na tělo. Všechny jsou od té stejné značky, je to od Smithies, to tam mají jako úplně všude. A je to nějaký Makeup FX Aqua, že jakoby to aktivuješ vodou, takže je to prostě takovýhle a jako takhle to trošku barvě taký, ne gelový, ale prostě klasická jako barva a pak když do toho dáš vodu, tak s tím můžeš patlat na ksicht. Koupila jsem si bílou, modrou, stály mě 129 korun. Koupila jsem je v té pobočce na Bílý labuti a na IPáku je měli za 100. Ne, na Staroměstský je měli za 100. Takže doporučuji se když tak jako nejdřív podívat a pak až to koupit. A ještě jsem si pak koupila černou a šedou, takže tak úplně se těším, až to prostě uděláme, ten kostým. Mám už objednaný šaty a táda se asi vezme jenom nějaký oblek, takže to je myslím, že všechno. Love you! Ta kamera je úplně skvělá, mám z ní strašnou radost. Úplně nádherný záběr. Já taky, to bylo úplně skvělý. Odjíždíme do Koreje. Ano, spolu, spolu. Říkám, odjíždíme do Koreje. Ne, odjíždíme do Koreje. A jdeme na ty věty. Děkuji. To je velká. Takový vlogisky. Hey guys, vítám vás u dalšího dne se mnou. Dneska je 22. října a je 8.43. V 9.17 mi nějaký jde tramvaj, takže mám teďka nějakých jako takovou půl hodinku na to se nějak jako připravit, udělat si nějaký lehký make-up a pak se oblíknu, ještě si pobalím nějak věci do plátěnky a pojedu do Starbucksu nějak se jako nasnídat a pak pojedu rovnou na zápas. Je to někde v Uhřině vsi. Takže jsem zvědavá, jestli jako musím jet někam na háje a pak z háji nějakým busem. Já úplně jsem z toho vždycky strašně vystresovaná, když prostě jako to tam neznám a nikdy jsem tam nebyla a prostě teď jako o tom teď mám prostě jedu nějaký jako fucking Uhřině vsi a pak ještě půjdu asi jako 10 minut pěšky, to mi jako nevadí, ale spíš prostě jako než tam dojet, ale já vždycky jsem na tom zápase jako na čas, že jsem tam vždycky jako fakt, třeba to začíná v 10, tak jsem tam prostě jako v 9.50, abych to jako stíhala, ale vždycky prostě dneska ještě fakt zima. Takže se mi tam nechce být úplně od začátku, takže to začíná nějakých 10.30, takže tam budu třeba na nějakých jako 10.50, něco takového, abych jako tam jako neumrzla. Takže tak a po zápase jedeme k Tádovu babičce. Hrozně se tam těším, protože je to úplně jako ne v prdeli, ale je to na takový úplně vesničce a je tam prostě klid, takže vypnu mobil, nebo vůbec aktivní a prostě jsem takový jako jednodenní detox a hrozně se na to těším, takže si jdu udělat nějaký jako lehký make-up a pak se vám ozvu. Vlogování je důležitě není úplně rady, ale ještě čekám tady na paní mě pozorně. Ale teďka čekám na tramvaj a pak půjdu na Florence, musím pak přestoupit na háje a z hájí pomoc. A z hájí potom jedu busem. Já jsem na háje nikdy nejela, ale táda mi říkal, že mám být někam jako nahoru dělává, takže to samozřejmě bude dobře. To se jinak poseru. Tamhle stojí můj bus. 382. A tamhle je nějak jako
nejvíc lidí, takže půjdu asi tam. Je 10.23. A serem, nějak se to prostě jako, víš co, nezaostří automaticky. A tak jsem si dala to kafe, už mi chce úplně srát. Takže je 10.46, ukazuje mi to, že tam přijdu asi v 10.57. Tenhle ten vlog bude podle mě jako hrozně chaotický už jenom tím, jak prostě se s tím jako učím, ale líbí se mi strašně ten záběr, takže tak. Já měla vyplý sluchátka a mě se teď připojilo a zaply se mi písničky. A to mě trošku vyděsilo. No ale, už jsem podle mě jako kousek od toho hřiště, ještě asi 5 minut půjdu. Jsem nějaký debilní úřině vsi. A jako docela mě to tady jestli, ale jakoby v klidu. Ale prostě jakoby vůbec nevím, jak mám natáčet na tu kameru, asi jako takhle. Ale to mám prostě úplně jako takhle na půl ruku. A já jsem říkala to mít prostě takhle, ale takhle jako nechcete to mít pak jako na televizi takhle celou dobu. Ahoj, já jsem Kiki. Takže, ale jako mají tady hezký baráky v Úhřiněvsi, jestli tady někdo bydlíte, tak pozdravuju. Ozvu se má vašbu na zápase a budu vám natáčet tádu. Ono tady jako extrémně prší a já vůbec nevím, jako jestli se hraje, protože teď strašně moc jako auto odjíždělo, ale asi hrajou, jdu se tam podívat. Ale teď na mě mával asi nějaký tádu spoluhráč v autě a já jsem úplně z toho mám stresy. A vůbec nevím, jestli tady jako je nebo ne, takže jsem z toho trošku posraná. Je strašně daleko, takže ho nenajdu, ale já jsem hlavně nevěděla, jestli jsem přijela na správný zápas, protože oni mají vždycky jako červeno-bílý dresy a teď tady jsou jenom černý a bílý. Ale dobrý. K babi se nejelo, protože tam prší, takže se nevím najíst. Já nechci natočit. Nechci, aby to vlogovalo. Budeš ve vlogu, já to tam dám. Já to tam dám, ale. Ano, no to je, no ono, že... Takový, že blbě se s tím manipuluje. Jo, že potom, když to dám takhle. Tak je to moc nízko. Tak jsem tam nejsem, no. To nejsem celé, musel bych takhle, a to zase mám moc no, nízko ruce. No a já pak, když točím, tak to musíš mít natočenou ruku, aby si tam šel vidět. To vůbec nezajímá, ty vole, fakt. Názor? Kam jsi prase? Jsi jako nějaký ještě záběr, blízký z toho, nebo? Počkej, já to zaostřu? Jak máš šepa? Kamo, když s tím budeš takhle hýbat, tak se nahodil. Dobrý. Hello, good morning, je 10.03. Já jdu teďka tady vydělat bezlepkový lívance. Rovnou jsem si řekla, že vám to můžu natočit, jenom prostě takový jako rychlý receptík. What's wrong? Teďka jsme vstali, moje pleť je úplně skvělá, protože jsem teďka měla my period days, úplně super. Prostě to je hruza, ale dneska si ještě uděláme nějaký talk, tady dneska jde domů, dneska je neděle. A včera jsme vlastně jeli ke mně, měli jsme jet k babi, ale nakonec tam vlastně jako pršelo, tak jsme najeli a zůstali jsme doma, byli jsme na jídle, bylo to úplně super. A včera večer jsme s rodičema hráli aktivity, tak to byla mega prdel. A já jdu dělat to jídlo. Já jsem to dělala všechno tak jako od oka, takže jsem přidala mouku, cukr, mlíko, vajíčko, olej a kypřící prášek. Můžete použít jakýkoliv sladidlo, chcete, nemusíte použít cukr. Už mi dělala snídaní. Ahoj. Ahoj, cukr. To je práček do pečiva. Práček do pečiva? Správně, to Micha, já ti dám takhle a vlastně to tam budu. A budu mít to z toho statu. Tak mám, můžeš takhle asi stát. Ale jako já nevím, co všechno jsem tam dala, ale myslím, že takhle to dělám vždycky. Takhle to na šestku. Ještě musím tam olej. Joj. On do toho má rád čokoládu, ale do prdele, my už máme čokoládu. Dobrý, ještě jsem ji našla. Takže tady máme těsto. Já vždycky dělám takovýhle víc jako hustý, že se to pak líbí na ty panvy. Takže tak.
Dej mi jedno, vole, že to je chlap. Prostě mi se mi líbí jedno tady. Tak tam napíšeš, že to už je tam hovno vidět? Jsi tam měla ruku? Ne, je tam hovno vidět, protože to blbě točíš. Ne, že to mám tam já ruku, ty vole. Jsem posrala z něj. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Byl teda takový jako delší, má přes 30 minut, nebo teďka má tak 3 minuty 10, 3 minuty 15, teda 30 minut 15. Doufám, že se vám ten vlog líbil a že jste si ho užili. A mějte se hezky, miluju vás.